Ahoj, já vás vítám u nového videa. Tentokrát se podíváme na takovou specialitku, kterou pro nás připravili v geocaching.com, a to je taková reklamní akce na Želvy Ninja. Takže když si rozkliknete svůj profil, tak tady se objevila taková záložka ve vašem profilu Teenage Mutant Ninja Turtles. Ještě proč se to tam objevilo, tak zhruba před měsícem a půl jste se mohli přihlásit do takového výběrového řízení, vyplnit dotazník, a v případě, že jste byli vybráni, tak vám pravděpodobně už na adresu doputoval jeden z těch čtyř druhů, těch žlváků. Rozdělovalo se 4000 TBček. Podmínkou bylo, že jste odsouhlasili, že po obdržení toho želváka ho do 14 dnů aktivujete a pošlete ho na cestu po keších do světa. Tak a my se teď můžeme rozkliknout tady tu záložku. Je to poměrně snadný, přehledný, je to pro zajímavost, asi možná to nezaujme starší generaci, ale mladší, která na těch želvách vyrostla, jako třeba já, tak možná asi jo. Můžete se tady podívat, kde jsou eventy s označením Želv Ninja, takže ve světě, tak zatím poměrně malý množství. Já se omlouvám, mě trošičku zlobí myš, takže kdybych se někde zaseknul. Pak můžeme scrollovat takhle dolů a je tady mapa těch Želv Ninja. Každá ta želva má svoji barvu, Rafael, Leonardo, Mickey, Donatello. Každý má svoji barvu, ta se tady dá takhle filtrovat, takže si můžete filtrovat i jednotlivý želváky ve světě. A tady potom pěkně vidíte, kolik mají nacestováno dohromady, ty jednotlivý postavičky. Se můžeme podívat na Českou republiku. Vy, kdybyste právě chtěli si toho želváka jít odlovit někam, abyste ho teda viděli na vlastní oči, pokud jste ho nedostali, tak tady jsou ty želvy vidět, kde jsou v keších. Oproti jiným TBčkům, o kterých jako úplně přesně nemůžete sledovat takhle obecně ty polohy, je to celkem fajn. Je to z toho důvodu, že je to taková reklamní akce s firmou, která ty Želvy Ninja vlastně dělá jako kreslený seriál, a proto je to tady takhle veřejně. Takže vy se tady můžete podívat dokonce, v který tý keši je. Tady je to nějaká keši, jestli se nepletu, tady těsně u hranic, ono to bych to musel hodně zvětšit. Tak tady máme jednu kousek u Brna a jednu, tady to vypadá, že možná už Slovensko, ale spíš to bude ještě u nás. Takže vidět, že na Moravě jsou zatím dvě, tady máme potom kousek. Od Budějovic to není úplně kousek, dobře. Takže tři zatím aktivovaný v České republice, na který se můžete jít podívat. No a můžete použít hashtag, tenhle ten. Hashtag tmntcash a nebo zavináč tmnt, pod kterým to můžete logovat a případně pod kterým vyhledáváte ty obrázky, které někdo sdílel na internetu. Takže na to se taky můžete kouknout, kdo už logoval z obrázky a takhle pěkně. Takže tady se můžete podívat, kdybyste ho chtěli najít v reálu, kam ho máte jít hledat. A to je vlastně asi tak všechno. A teď se půjdeme podívat na takový můj první malej unboxing. Jsem v životě nečekal, že teda budu dělat nějaký unboxing, tak se omlouvám dopředu. Trošku zmatenej, ale snad nebude vadit. Tak. Pojďme na to. Tak a pokud jste měli štěstí ve výběru, tak jste byli vybráni, dorazila vám takováhle obálka přímo z ústředí. Tady takhle vidíte, že se jedná o Geocaching Game Piece Ninja Turtle Tech. Moje adresa začerněná, jasný. A já jsem si to už předrozstřihnul, protože mám jenom dvě ruce a tu jednou držím mobil, protože jsem si zlomil pacičku na stativu.
Tak já to jako vysypu a podíváme se společně, co tam přišlo konkrétně mě za želváka. Tak. A tak, a je to Ralf. Je to Rafael, pardon, je to Rafael, není to Ralf. Takže koukám tady ještě s nějakou kartičkou vzadu, kde je ten hashtag, pod kterým se to má uvádět na internetu. Počítám, že tam bude někde i aktivační kód. Protože jak tak koukám do té obálky, tak ten tam nikde jinde není. Tak a pokud si to takhle rozbalíte doma toho želváka, tak nezapomeňte do 14 dnů aktivovat a vložit do některé cache, aby začal putovat po světě. Takže to je z dnešního dílu všechno. Já se budu těšit u nějakého dalšího a hodně štěstí při odlovu. Ahoj Tomíček.